Takže čus lidi, já jsem Patěs a vítám vás u nového videa. Dneska si společně zahrajeme zase FIFA Street a budeme hrát ten Berlin futsal turnaj. Jdeme na to. Minulý díl jsme hráli proti Leverkusenu a tomu Sevilla. Proti Leverkusenu to bylo docela lehký, to jste viděli sami, to jsem vyhrál 3-0. A proti Sevilla to už bylo malinko obtížnější na konci, když to na konci prostě to bylo obtížnější, už jsem to jenom trolil, prostě už jsem nehrál naplno, takže jsem dostal 2 góly a bylo to 3-2, už jsem to pak jenom bylo 6 sekund do konce, tak jsem šel k braně a dal jsem to dopředu a byl konec. Tak jo. Teď musíme vyhrát proti nevím, nějakému neznámému týmu, který porazil nikoho. Nebo já nevím, koho porazil, ale vím, že Sevilla porazila je. Takže jsme porazili Sevillu, takže bychom měli porazit je. A vidíte, prostě já netrefím tady tu bránu. Já to nechápu, prostě je to divný, je to rozbitý. Budeme si těžovat, že je to rozbitý. Aspoň, že oni to taky netrefili. Ach jo. Jo, jo. Pojď. Otoč se a vybombi to. By tam nesměl být hráč a nesměl by to zblokovat. Tak jo. Tady to video je... Jakoby tady ta série mě zatím baví. Nevím, jak bude bavit vás, ale... Zatím máme... Teď s tady, když budu počítat, tak máme pouze jenom 2 videa. Což je málo. A chtěl bych mít víc. Takže můžete jenom vy na to zareagovat, já ne? Vy můžete, já to můžu zlepšit to video, ale vy musíte podpořit lajkem. A krása! Hned se vrátím tématu, ale teď jsme krásně dali housličky. A golman neměl šanci. Ne, to nebyly housle, to bylo pod rukou mu to prošlo. Tak jo, vrátím se k tomu, že... Vy prostě to můžete podpořit tím lajkem a já vám můžu jenom s radostí vám natočit další video. Takže to je všechno ode mě. Tak jo, doufám, že se vám tato video bude líbit a můžete se koukat. No, mi dal klíčku. Golman vyběhne. Krása se bral. A musí rychle do brány. Aha. Tady to bych asi nevyužil také. To, co oni teď měli, tak to bych nevyužil. Jo, předem se omlouvám za grafiku. Protože můžu natáčet pouze do 15 minut, tak všichni už víte. No, takže za to se omlouvám, že to je moc krátký na vás. Že byste možná chtěli další videa, nevím. Ale zase... No, prostě... Se prosím vám za to omlouvám, že kdybyste chtěli další videa, tak to. Tak vám nemůžu to pomoct. Že to nemůžu natočit další. Jinak bych to pak nemohl dát na YouTube. Nahrát. Kdyby to bylo velký špatný. Ne. Uf, aspoň že dobře, no a pojď. Vyvěz to. Pojď, vyvěz. Nahraj a gol. Ne, mi golman skočí pod to. Dobře, to mám. A jo, jestli jsem v minulém díle neříkal, že tady mluví německy, tak to říkám tady. Když budete, možná, kdybych teď byl jenom ticho, což já moc neumím, tak možná uslyšíte, jak mluví německy. Jak ty čísla říkají německy, že zbývá poslední minuta a 3-4 a to. 3-2-1, konec. Tak jo, musíme vyhrát. Já bych chtěl vyhrát tenhle to po turnaj v tom Berlíně. Jo, a pak se mi možná otevře v Anglii turnaj, já to pak když tak ukážu. O, krásně udělal hráče, ještě se ho vrátí zpátky, pojď.
gól vyvrnil. Takže 2-0 a jedeme dál. Ano, chce to být 3-0, to prostě chce, ale nejde to. A máma ne. A ty, aj, aspoň, že tam stál ten hráč, protože to vyšlo jinak vedle. Krásně udělal. A zase tam stojí, tvojím tam mají úplně divně postavení, jim tam stojí hráči. Ty už říká, že nedal ráno, aby mu dal do hlavy. A krása. 3-0. OK. To už možná jenom budeme udržovat, aby jsme nahráli trošku čas, aby se pořád nepřerušovalo. No, prostě pojeme takhle. Tady já vám ukážu, jak jsem to udělal předtím. Takhle jsem šel takhle. A to bylo 5 sekund, takže já jsem udělal, prostě jsem to dal jenom dopředu a to nechci ukázat, aby jsem zbytečně nestratil balon, prostě. Takhle prostě jsem si nahrával, oni mi to sebrali jednou a dostal jsem hned gola. A krásně to zkusil. Tak pojď do gola. No zase, přesně takhle, kdyby tam stál ten hráč, tak je to zase zblokovaný a to by bylo dobře. Zezadu, nice. Dobře, on se bral balon. Dáme určitě ještě jeden zápas. Uvidím podle toho, jak budeme s časem. To si děláte, sra. A fauloval jsem ještě, no. Ty já tady to nedám, já jsem mama. To si bolet tady na tom zkus. Výborně se bral. Minuta do konce tady toho zápasu. Zkusím nedostat gola, dobře. To se podařilo dát to do zámezí aspoň. Tady by neměl nic udělat. No, ještě maj. Jo, už máme moje dobrý. Tady dáme gola teď. 4-0. No, to už je docela debako jako pro ně, když oni nedají gola. Aspoň vím, jak mohla se nad něma vyhrát. Ale jako nemají špatného golmana, ale mají špatného golmana, já mám špatný hráče. Jo, aspoň, že to nehrál. Ne. Nepryč, já jsem chtěl vystřelit na golmana, on byl venku. Ne, to si děláte srandu. Slyšíte, jak mluví? A v druhé sekundě jsem dal ještě gola. To je ve třetí. Jsem myslel, že když řekli dry, tak už bylo jako co. Jo. Takže vyhráli jsme 5-0, debakl jsme jen tam dali. A je to Izvin první zápas. Tak jo, jsem zpět a jdeme na další zápas. Doufám, že vyhráme tady ten zápas. A co to je za tým? To je nějaký Street Kings. Jo, ty jsem koukal, že jsou přede mnou v tabulce, koukejte. Street Kings jsou druhý, ne? To je okay, tak to doufám, že porazíme. Ale měli bysme. No, co to je za tým? No, jako docela dobré. Takže tady jestli nedám tady gola, tak je to prostě... prčicích. Nice, máme roha. No, to nebyl fal. Jsem to jenom narazil. No, nevadí.
Ne, já si myslím, že jsem dal gola. Teď to mě teď bude stát gola. No, to ten mě tady míchá jak míchačku. Myslím, že poslední hráč mě v tom zamezal. Mě míchat. No tak. Dobře, Olman. My god. Byla dobrá střela. Vypustil nějaký Ronaldo. Tak jo, nice. Výborně, výborně, pojď. Dej ho. Nahraj a dej to. No tak. Chceš to dát, ale... Ach, ještě to nárojte vzadu, nice, výborně vybavám. Ne, sebral mi to, sakra. Ne, prostě zase mimo, ach jo. Konečně jsem dal gola. 1-0 vedem. Není to zase tak slabý tým, jak jsem předpokládal. Máme. Nice, vrátím to. Aha, jim ještě dala. 4 sekundy do konce, nesmí nám dát gola. Výborně. Snažil se to tam stočit. Takže je dobrý. Ale vedeme 1-0. Dokud nebudeme prohrát, tak je to OK. O ne, proč bych se měl prohrát? No tak, on netrefí bránu. Dobré, sebral a dej ho. Dobrý. Jak vám řeknu, co mám zatím za hry, takže na Xboxu, no, to vám nebudu moc říkat, protože nechci tady vyjmenovávat tolik her. A prostě mám hodně, přes 30 určitě. Tak jo, a na počítači jinak mám GTA, ne, GTAčko právě že nemám, mám FIFU taky nemám, mám tam CSko, Minecraft a ještě nějaký hry, myslím, a ty si nespomenu jaký. Ty vogy ho tady zamíchal, pojď ty ho. Tak. To nedám kola. Sekni. O. Je to jenom hnusák. Hnusný.
Lidičky, já se strašně omlouvám, jsem to musel stopnout, už jsme měli čas a doufám, že se vám video líbilo. Vyhrali jsme 1-0 a čau.